Takže vy spadnete do kyseliny. To se musíte prostě vyzkoušet. A nikdo by to nevěděl, ale zpátky k tématu. No, já jsem je slyšel, že ji tehdy zabili přesně na tom záchodě, co se teďka zjevila těm holkám. Takže na dámských toaletách. Ano, na dámských záchodech. 18. března roku 1996 hodin večer. Nalezena byla 5 cm od dveře. Kolegové. Co? Kolega Majer. Co je s ním? Co? Je mrtvý. Ne. Jo. Zajištění dáte? Dáme zkoušení, ne? Tak proč ne? Tak se vás na něco zeptám. Třeba, kdy byla bitva u Trafalgaru? Co? Nevíte? Ani vy šprti tady vepředu nevíte? Tak úroveň. Proč jsem se přišel? Na škole se vyskytuje slavné médium. To doufám všichni víte. Víte, co je to médium? Kdo mi řekne, co je to médium? Třeba vy tady. Co je to médium? Prosím? No pivo. Já toho otužila zabiju. Médium je člověk. Řekněte mě, sakra, kdy je to médium. Který vás dokáže kontaktovat s duchy. Přesně tak. Dokáže vás kontaktovat s duchy. A jelikož je to osoba velice křehké povahy, tak se k ní chovejte úctivě, kdokoliv ji uvidíte. A neprocházejte skrz ní. Ona není duch, ona je jen vyvolává. Děkuji vám za upozornění. Jaký gameros zavraždil, když jde na těch záchodech. To není fér! Ale kdo? A proč? Netuším. No, teď bude nadávat na čarodějnicu. Ale co když teď vrah sedí mezi námi? To je přeci blbost, se dějí tady všichni. No počkat. Tady mi něco nehraje. Imperator byl přece s ním? To byl on! Teď je to úplně jasný, byl to on. Majer vždycky leze na nervy. Tak využil situace. Chce to narafičit na toho ducha. Třeba to byl on, kdo tehdy tu holku zabil. A vás si slečno pozval, protože ho chodila strašit. Majer na to asi přišel a jak dopadl. Takže pan ředitel je ten vrah? Jasně. Teďka to do sebe přesně zapadá. I když je to složité jak bambus. To je strom, víte, paní zástupkyně. Jenomže zatím nemá žádný důkazy. Takže prostě si musíme chovat přirozeně, protože nesmí vědět, že to přišlo. Ale v té době tady přece nebyl, ne? Jak mohl tehdy tu holku zabít? V té době tady studoval. Tehdy mu sice ještě nebylo ani 15, ale klidně zabít mohl. Těžko by se mu bránila nějaká mladá drobná dívka. No drobná. Promiňte mi zdržení. Musel jsem ještě něco vyřídit s panem Majerem. Ale co pak, co jste tak... Zaražení? Umřel snad někdo nebo co? Ježišmarja. Pane Matuříne, vy jste taky nějaký zaražený. Ale ne, víte, pane řídící. Jdete mi s tím řídícím na nervy. Co pak? Žádná vtipná poznámka? To je dobře, jinak bych vás dneska asi zabil. Tak co je? Co se tváříte jak na poštu? No, víte, kolega Majer... Co je s tím? Ten si přece povídá z duchy. No, kolega Majer je mrtvý. Co? Prosím vás, paní zástupkyně, nemám dnes náladu na ty vaše nejapné žerty.
Obávám se, že je tomu tak, pane řediteli. Teď už ho odváží na patologii. A ten policista, který má na starost, sem za chvíli přijde a bude vyšetřovat, kdo ho zavraždil. To na mě čumíte, já to nebyl. Tak moment. Kolegové, snad si nemyslíte, že jsem to byl já. Zdravím vás, jsem inspektor Flander. A třesní? Inspektor. Na vaší škole došlo k vraždě. Ale neříkejte. A mým úkolem je vypátrat, kdo to udělal. No my jsme mysleli, že jste přišel na kávu. Paní zástupkyně, tohle je velice vážná věc. Pane inspektore, máte nějakou teorii ohledně toho, kdo by to mohl být? Samozřejmě. A kdo to teda byl? Vrah. To je co? Máš nějaký strop? Aha. No, já zatím nevím, kdo to udělal, ale já na to přijdu. Jo, jako blin. No, tak s tímhle inspektorem to bude ještě porod. Jak se to vyjadřujete? Napíšete, co jste právě řekl a necháte to doma 100krát podepsat. Tak to bychom měli. Takže kdo z vás to udělal? Když dovolíte, pane inspektore, mám s vraždami už jisté zkušenosti, když tak trošku z jiné stránky, ale mám pro vás návrh. Mohla bych vám pomoct vyšetřování. Jo, vy jste to médium, že? No dobře, třeba se aspoň něčemu přiučíte. Mám takový pocit, že to nebude slečna Rodriguez, kdo se něčemu přiučí. Člověče, jako byste z oka vypadl tomu slavnému teroristovi, kasál rukáfovi. A shledanou! Tak si to vezmeme jedno po druhé. Já a učitelský sbor tady během vraždy. Chtěl obvykle paní zástupkyně, že? Ano, byla jsem v kabinetě a opravovala jsem písemky. A máte nějaký světy? Samozřejmě. Měla jsem tam jednu studentku, které mi bylo zrovna dobře, tak jsem jí dávala něco na žalby. A na místo činu jste se dostala já. No, šla jsem té dívce pro sklenici vody na záchody, no a když jsem tam přišla, tam ležel. A vy, pane ředitel, jste byl patrně poslední, kdo viděl pana Majera naživu, že? Kromě vraha, samozřejmě. Samozřejmě. A co jste vlastně s panem Majerem řešili? Pan Majer, jak jsem vyrozuměl, mě měl říct nějakou velmi závažnou informaci. Jakou informaci? Nějakou informaci, která se týkala té vraždy před 20 lety. Ovšem jakou, už jsem se nedověděl. Pan Majer byl, zdá se, velmi rozrušený. Blekotal pořád samé nesmysly, když to zase není taková odchylka od běžného standardu. A řekl mi, že mu nemůže říct nic určitého, ale že mi to řekne, jakmile získá důkazy. Potom jsem šel k sobě, pak jsem šel trošku postrašit žáky a pak jsem šel sem na oběd. A může vám to někdo potvrdit? Obávám se, že ne. Tak to je prozatím. Dobře. Zítra, co se vrátím, budeme pokračovat. Myslíte si, že to byl fakt imperátor? Jsem o to přesvědčená. Nikdy na mě viděl dobrý dojem. Dle mých výpočtů je on nejpravděpodobnějším vrahem. S pravděpodobností 87%. Ještě uvidíme, co se z toho vyvrbí. To já řeknu vám, ten Rodriguez, jak ten slavný detektiv, co? No, ten bez Baskervillský. Jste si tím psem opravdu jistý? No jistě, jsi mu viděl v televizi, ne přece. Co? No psa, který řešil vraždy. Proboha, kolegové. Vzdělávajte se trošku, jo? Kde jste? Haló, léču.
cenu vás. Někoho ještě? Na hru se vzdělávám, abyste viděli. Jo, prosím vás. Učím se německy. Za války tady padl jeden německý vlak. Tak si chci. Co? To už jste tady s tím pračlověkem 3? Vlastně 4. Ještě jeden student, který byl tak blbej a rozhodl se dát s Giffigem chemickou olympiádu. Ale to není vůbec dobré. Tyhle duši nemohou kontaktovat ani já. Jsou to jen odrazy duší zemřelých a zjikuji si to jen proto, že zde došlo k další vraždě. A o tom jsem právě s vámi chtěla mluvit. Jo, já vím ten Majer, že? Jak mě chtěl načapat na záchodech zprosták jeden. Jak to, že on to mě hodil. To je mi stále záhadu, prostě některé duše na zemi zaseknou a některé ne. Ale všeobecně platí, že se duchem stala lépe psychicky nevyrovnaná osoba. A tím chcete říct jako co? Ale nic, jenže pan Majer to má už na dobrou za sebou. Myslíte, že to byl ten stejný pravic od Kragvalně? Je to dost pravděpodobné, ale zatím to nevím jistě. Nevím, já jdu zatím do sklepa za dýkrem, určitě tam hraje na pišťalku a ten pravý gejstrangista do toho tancuje. Tak se ti naschle. Tak to jsem si zase pomohla. Dobrej. To je kdo? Převrdla. Školní. Co se základy ve druhém patře? Zatracela školní dala. A může vám to někdo potvrdit? Drá, přitom moc velké publikum nemínám, ale se přijít podívat. Ne, děkuji. No, teď už vám mluvíte, musím za panem ředitelem. Tomu neříkáte imperátor jako učitel? Já nejsem učitel, já jsem doktor. Kde je pan Rustík? No, nebojte, všechno tady brzo vykrystalizuje. Napadlo mě, že vám něco ukážu. No, nazdar. Tohle je kriminalistická příručka, kterou jsem napsal, jo. A proč žlutou pastelkou? No, protože fialová se mi zlomila. Takže je zde několik bodů, kterými si musíme říct, jestli chceme imperátora dopadnout. Stále šikovnej. Děkuju, slečna. Takže za prvé, nesmíme mu říct, že ho podezříváme. Aha. No, nevadí. Za druhé, narafičíme na něho pás, až půjde z oběda. Ale tak mu ten zločin nedokážeme. No jo, vlastně. To je jedno. A za třetí, to je úplně nejdůležitějšího. Pro tohoto sluníčko. To jsem jako já. Takže za třetí. Počkáme si na něho na místě činu, až půjde zničit důkazy a skřípneme ho. No vidíte, to zní rozumně. No víte, to jsem nevymyslel já, ale zástupkyně. Kolegové, omluvte mé zpoždění. Měl jsem menší technické potíže. Jaké potíže? Ale rozbila se mi kádínka. To není tak hrozné. Není. Zbytek vybavení mé laboratoře je neporušit v okruhu 1 kilometru kolem školy. Tak, jsme všichni. Takže navrhuji si na něho počítat na místě činu a až tam přijde, čau. Dobré odpoledne, kolegové. Jen jsem se zastavil, abych vám oznámil, že místo činu je konečně krásně čisté. Nic, co mi připomínalo onu nešťastnou událost. Je to byla fuška, co vám řeknu. Že to pak tady řešíte. No, právě jsme debatovali, kdy budou ty záchody opět v provozu. Ještě nejde. Ale oceňuji váš zájem. Já musím zase letět, to víte. Mám teď velmi mnoho práce. A musím ještě za panem školníkem. Jak za... To snad není možný! Pořád je o krok před námi. Já to jsem nemyslel. Ale tahle židle.
Podívejte, tahle židle je houpací, i když se nehoupe. Naopak,